Strana 44, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napište, kolik korun si každý ze spolužáků uložil do banky. Tak, úloha A. Jirka si uložil 17 100 korun. Tak já si to takhle zapíši. Úloha A. 17 100 korun. Mm -hmm, takže stovka má dvě nuly, takže k té 17 se přidá dvě nuly, takže Jirko máš uloženo 1700 korun, je to tak? Výborně, tak Bečko, Renata uložila šest 000 korun, takže šest tisíc tři nuly šest tisíc, Renata má uloženo 6 tisíc, tak tohle si myslím, že je docela lehké, takže vy si teďka vyberte ton dušárku Romana nebo Pavla, vypočítejte, kolik mají uloženo a já vám za chviličku ukážu výsledky, a nebo můžete vypočítat všechny, protože to je velice lehké, tak se do toho dejte. Tak máte, tak jste si pustili video zpátky, tonda 26, 10 korun. 26 krát 10, 1, 0 dopředu. Nebo spíš dozadu. Šárka, 21, 100 korun. Takže dečko 21 krát 100, 1, 0, 2, 0, 2100. Roman si uložil 14, 10 korun. Takže 14 krát 10, 140. No a Pavel, 36, 100 korun. Takže ještě to F -ko si napíšeme. 36, 100 korun a vy máte na papíře napsáno, že to je 3600, protože jsme tam přidali ty dvě nuly. Rozumíte? Bezvadný, takže tady asi nikdo žádnou chybu neměl.